tak já musím přiznat, že mám docela malou dušičku před vámi. Nejsem zvyklá mluvit k takovému velkému počtu lidí, ale pokusím se o to. Já bych vám možná chtěla něco předat z těch našich zkušeností z posledních 4 let, kdy jsme přišli do Zábřeha nadšení s myšlenkou, že bychom tam chtěli založit nové společenství, nový sbor. A tak jsme přemýšleli, jak si vytvořit nové přátele, protože to pro nás bylo úplně nové město, jak pro manžela, tak i pro mě, a neměli jsme tam vůbec žádné kořeny, žádné zázemí, vůbec nic. Já jsem tam sice nastoupila do práce, což mi pomohlo tím, že jsem přišla do kolektivu lidí, ale stejně jsme měli pocit, že potřebujeme si rozšířit větší okruh známých a potenciálních lidí, které jsme chtěli získat pro Pána Ježíše. A tak přicházely různé takové myšlenky. Měli jsme samozřejmě ještě také skupinu lidí, kteří se rozhodli, že by to chtěli dělat s námi. Bylo nás na počátku asi okolo 10. A začali jsme podnikat různé věci. Jeden bratr nám poskytl docela pěkné prostory pro najmu, takže jsme tam vytvořili jednak takový společenský sál, kde jsme měli v sobotu pobožnosti, a jednak jsme tam vytvořili 2 učebny. A protože zrovna v té skupince těch 10 lidí jsme byli docela dobře jazykově vybaveni, tak jsme si říkali, že bychom toho mohli využít a zkusit nabídnout městu vyučování jazyku zdarma. To se samozřejmě setkalo s neskutečným ohlasem. Jsme tam v podstatě nebyli schopni ani pokryt. My jsme otvírali ten první rok před 4 lety asi 7 nebo 8 kurzů. Měli jsme tam holčinu, která nám učila francouzštinu, potom 2 němčinářky a zbytek angličtinářů. A myslím si, že jsme si tím udělali docela dobré jméno. Přesto jsme se setkávali se spoustou ohlasů jaksi v duchu, že jsme sektáři a že to je jenom prostředek, jak chceme lidi na něco nalákat. Setkávali jsme se s velkou nedůvěrou ze začátku. Ale měli jsme jaksi tak nepromyšleno, ale i nás k tomu vedl Martin, že opravdu, když jsme se rozhodli sloužit městu tím, že budeme vyučovat jazyky, tak to je jenom prostředek. Samozřejmě, že náš cíl bylo jednou se s těma lidma spřátelit, ale rozhodně to nešlo tak rychle, že bychom na těch kurzech už je zvali do společenství, přestože jsme se setkávali v prostorách, kde na nástěnce vždycky byl program na celý měsíc s názvy bohoslužeba všeho. A my jsme měli takovou představu, že když ti lidé do toho prostoru přijdou, uvidí ten program na ten následující měsíc, uvidí různé ty akce, které se tam dějí, tak jsme si říkali, kdyby aspoň 1% z těch lidí nebo 2% z těch lidí bylo zvědavých a přišlo se v sobotu na tu naši bohoslužbu podívat. To bylo pro nás zklamání, protože to vůbec nefungovalo. Nám se tam týdně otočilo až na všech těch akcí, na všech těch jazycích, až plus tam bylo další cvičení pro matky s dětmi a cvičení pro ženy a klub pro teenagery. Nám se tam otočilo víc jak 200 lidí a v sobotu nepřišel nikdo z nich. Ani to procento nepřišlo. Takže jsme jaksi poznali, že tak lehké to nebude, jakou jsme měli představu. Vždycky jsme slýchávali, že to musí jít přes přátelství, že musíme vytvořit napřed s těma lidma přátelství. A jelikož ti lidé v tom dospělém věku už jsou docela nedůvěřiví, a musím říct, že i v práci jsem se setkávala s tím, že jsem musela překonávat silné bariéry toho, že mě měli zařazenou jako sektářku. Já jsem to vůbec netušila, jak nás lidé vnímají, než jsem vlastně mezi ně přišla. Tak to byla taková docela zkušenost pro nás tvrdá, no ale pokračovali jsme dál. Učili jsme a snažili jsme se ty lidi pozvat na nějaké jiné akce, ve kterých by ale oni byli zapojeni. Takže jsme třeba zorganizovali první Vánoce, v ten vánoční čas jsme zorganizovali Christmas party, nebo myslím, že jsme to nazvali možná Euro party, protože se tam vyučovali všechny ty různé evropské jazyky, a ti lidé byli do toho zahrnuti tím, že každá ta skupinka si vytvořila program a sešlo se tam asi tenkrát 150 lidí v tom sále, bylo to nabité a ten večer byl moc povedený. Já z vlastní zkušenosti za svoji skupinku můžu říct, já jsem tam začala učit
dvě skupiny, jednu angličtinu pro pokročilé a jednu angličtinu pro začátečníky. Později tu angličtinu pro začátečníky jsem předala jedné z těch svých studentek pro pokročilé, která už to zvládla, protože to pro mě bylo moc. My jsme vyučovali v blocích 1,5 hodiny, takže vlastně 2 vyučovací hodiny. A já jsem to časově, bylo to pro mě náročné. A v té skupince pro ty pokročilé to bylo docela snadné se dostat už k jiným tématům, než jenom k samotnému vyučování toho jazyka, protože ti lidé už komunikovali, takže já jsem vždycky jenom nadhodila nějaký text a bylo v pohodě s něma se dostávat na různá jiná témata. Vytvořili jsme tam docela fajn partu a takový zlom přišel, když po tom roce jsem je pozvala na společnou dovolenou do Chorvatska a dva ti moji studenti se rozhodli a přijeli i s manželkami a s dětmi. A na té dovolené oni se s náma cítili strašně dobře. Navíc tam měli možnost být přítomní i křtu, protože na té první dovolené jsme křtili naše dva první členy do té naší nové šance. A po té dovolené ta jedna rodina, když ji potkala moje kolegyně, která tam taky s náma byla, tak mě říká, potkala jsem tu Helenku a ona mi říká, víš, mě ti lidi nějak strašně chybí, já mezi ně budu muset zajít. A tak jsme si říkali, že asi neexistují zkratky, že skutečně to jde formou přátelství a trávení volného času s těmi lidmi a zvlášť s těmi lidmi s tou naší generací. Já ještě pořád vyučuju ten jazyk, po 4 letech už dneska mám jinou skupinu, tu skupinu těch pokročilých už jsme zastavili, protože už to teda bylo jenom na takové bázi udržování jazyka, už to bylo náročné, ale jsme s těmi lidmi v kontaktu a ty dvě rodiny, co s náma byly na dovolené, tak nejsou zatím, nestali se našimi členy nebo učedníky, nejsou pokřtění, ale jsou s námi v kontaktu a chodí nepravidelně, ale chodí na naše pobožnosti. Tak se za ně modlíme a věřím, že přijde jejich čas. A chtěla bych ale říct, že ta generace, kterou my jsme si mysleli, že budeme prvotně oslovovat, a to je generace naše, možná starší lidi, kteří nám tam chodili na ten jazyk, že ta práce s nimi opravdu je běh na dlouhou trať. Ti lidé už mají většinou svůj pevný názor a jim je s námi dobře. Oni rádi chodí na naše akce, ale udělat nějaký závazek dál nejde to tak snadno, jak jsme si představovali. Jsme hledali další formy. Mimochodem teda mám krásnou zkušenost ze svojí kolegyni z práce, která se nechala pokřtít, je to rok a už je naší sestrou a ona úplně úžasným způsobem teď ve škole vydává svědectví na tom jim křtu, přišli další moji kolegové, včetně našeho ředitele. Takže to byla krásná věc, kdy pán Bůh mohl být skutečně oslaven i skrze ní. Ona byla katoličkou předtím a prožila takové nádherné osvobození. Vlastně pochopila, co to znamená ospravedlnění z víry. Strašně si to užívá, té svobody v Kristu. A před časem jsme tak nějak povídali, co bychom mohli ještě, jak bychom tu naši službu mohli zase posunout kousíček dál. A máme tam mezi sebou jednoho mladého muže, který je velice hudebně nadán. A měl takovou představu, že by on už dlouhá léta měl v církvi skupinu, ale měl takovou představu, že by to chtěl dostat i ven, mezi ty děcka, i nevěřící, prostě mezi ty studenty. A tak jsme se rozhodli, že založíme spolu Gospel Praises, to říkáme. On obešel třídy na našem gymnáziu a potom ještě na další střední škole. A velice snadným způsobem jsme získali 30 studentů ve věku 15 až 18 let. Představoval to tak, že to je křesťanská hudba, ale že není podmínkou, aby byli křesťané, že pokud mají rádi hudbu a chtějí zpívat gospel, mohou přijít. A
tady znovu, teď jsme velice překvapení, protože ta práce s těma mladýma lidma, ať jsem si myslela, že mě to nebude tak blízké jako s tou mojí generací, tak se zatím jeví jako mnohem snazší. My jsme začali zhruba před 3 měsíci a máme už mezi sebou jednu víkendovku, jedno soustředění, kdy jsme ty děcka pozvali vlastně na akci, která začínala v sobotu odpoledne a končila v neděli odpoledne. A tady tihle ty děcka jsou strašně nadšení pro jakoukoliv aktivitu. Zatímco ti dospělí, už to bylo docela náročné je dostat na nějakou jinou aktivitu. Oni si většinou docela cílevědomě přišli jenom pro ten jazyk a neměli ani moc rádi nějaké přestávky, které jsme se snažili vpasovat, abychom byli schopni s nima utvořit nějaké vztahy. Oni vyloženě chtěli si to prostě, abychom to odučili a odešli zpátky domů, jo. Zatímco tyhle ty děcka, když jsme řekli, že budeme mít víkend, tak hurá a vůbec jim nevadí, oni budou tam spát v té naší Alfě na zemi a přestože byli 10 minut dál. A vůbec nemusíme nějak tak přistupovat k ním opatrně. Zjistili jsme, že oni jsou naprosto svobodní. Oni nás akceptují jako věřící, Martin se jim představil jako pastor, řekl jim, že se na něho můžou kdykoliv obrátit, že bude mít problém, že je v pořádku, že třeba zatím jsou ještě na cestě, kdy Pána Boha jenom hledají, ale že ti, co už to vnímají, tu hudbu, i trošičku jinak než jenom hlavou, ale i 20 nebo 30 cm níže srdcem, že jsou pozváni i na naše sobotní bohoslužby. A po té víkendovce, to je teď docela čerstvá zkušenost, za mnou přišla pohodně ve škole jedna studentka a říká mi, paní učitelko, já tady mám jeden takový text, chtěla bych, abyste se na to podívala a abyste mi když tak vychytala nějaké chyby a abyste mi řekla, jestli to je použitelné pro nějakou hudbu. A já jsem to vzala do ruky a teď to čtu a to byla docela taková, bych řekla, intimní modlitba Bohu v angličtině. A jsem zůstala z toho docela velmi překvapená a říká mi, Mišo, já jsem vůbec netušila, že ty jsi věřící holčina. A ona mi říká, já jsem to taky netušila, paní učitelko, ale jsem tam mezi vás přišla a já jsem najednou zjistila, že to ve mně je. Mně se otevřely nový obzory, já jsem zjistila, že to ve mně je. A ona má ještě sestru, dvojče, a oni už přišli teď před 3 týdny, jestli se nemýlím, poprvé k nám na bohoslužbu a už s námi zpívali, chválili Pána Boha s námi. A teď už jsem se i doslechla, že s nimi začala jedna sestra biblické hodiny. Tak to je taková úplně čerstvá zkušenost a mám pocit, že ta práce s mladými lidmi je jednodušší, protože oni ještě nejsou nějak zatížení nějakými předsudky. Oni jsou svobodní, oni buď prostě to zamítnou a řeknou, Pán Bůh není, anebo se tomu otevřou, ale akceptují nás. Nemusíme překonávat žádné předsudky, že jsme sektáři a podobně. Tak jak nás to docela šokovalo, kolik těch přesudků bylo. Já jsem si to uvědomovala silně, když jsem nastoupila na gymnázium a na první takové oslavě, kde jsem přišla mezi ty svoje kolegy, tak jsem najednou viděla, že všichni mě mají zařazenou. To je ta, co nesmí to a co nesmí to a co nesmí to a to a to. A vůbec to nebylo příjemné. No, nicméně jsem ráda, že se to zbořilo. Ještě taková maličkost mě teď přišla na mysl. A to je to, že my jsme s Martinem začali s těmi mými kolegy a s jejich rodinami, protože to je vesměs generace moje, jezdit na společné dovolené. A můžu vám říct, že to byl docela šok, ta první dovolená. Bylo to takové napětí, myslím, na obou stranách. Jednak my jsme nebyli zvyklí jezdit na dovolené s nevěřícími lidmi. My jsme tam byli v naprosté menšině, my jsme tam byli jediní a bylo tam dalších 5 rodin, kteří nevěřili v Pána Boha, takže to bylo takové zvláštní pro nás a často nás to stavilo do takových různých výzev, jak se zachovat, ale všechno se mění, když vám jde o toho člověka. Člověk je citlivý potom a různé věci vnímá jinak, než si myslel, že bude vnímat. Tu samou věc, o které teď mluvím, pozoruju i na některých lidech v té naší skupince. Máme tam mezi sebou jednoho bratra,
který, když si vzpomínám, jak jsme přišli do Zábřehu, tak já jsem tenkrát slavila třicetiny a oni mají takovou pěknou chatu u rybníka. Já jsem ho prosila, jestli by mi ty prostory půjčil k tomu, abychom tam mohli oslavit ty moje narozeniny. A on říkal ano, ale mám jednu podmínku, nechtěl bych, aby tady přišel nějaký neadventista. A to nebyl problém, protože my jsme v rodině neadventistu neměli, ale tak to vnímal. Tak to vnímal oddělit se od toho světa a prostě z neadventisty se nepřátelil. A o pár let později ta chata je dnes otevřená a tam je dnes každou neděli, každý víkend víc neadventistů než adventistů. Plně přehodnotil celý ten přístup a vzdal se i svého soukromí a jsou otevření a je to úžasné. Vidíme to na těch lidech, jak se otvírají a naplňuje nás to opravdu radostí. A ještě bych akorát chtěla možná říct, že jsme dělali spoustu věcí, které se ukázaly, že byly jenom službou a že nevedly k vytváření dalších vztahů. A tak jsme museli od nich odejít a hledat dál. Šli jsme skutečně cestou pokusu a někdy i omylu. A navíc jsme přišli k poznání, že nejvíc záleží na tom, jestli každý den se necháme vést Duchem Svatým, jestli jsme použitelní. Protože pokud jsme vysílení, tak jako ti lidi okolo nás, tak jsme naprosto nepoužitelní a těch zkušeností, a asi to prožíváte určitě taky tak, je spoustu, kdy si člověk až večer vybaví, jak nebyl schopen zareagovat, jak neměl slova. A pak je tady jenom prostor pro vyznávání a možná děkování za to, že jsme si to vůbec uvědomili a vděčnost za to, že přichází nový den a nový začátek a nová možnost nechat se vést. Přeju vám moc božího požehnání a taky vám přeju, abyste zakusili tu radost z toho, jaké to je úžasné, když předáváte to Kristovo poselství a když ho lidé přijímají. Myslím si, že není nic krásnějšího, než to vidět a být u toho.